taková díra a oni se tady točili dokola ty ryby všichni, že? Ale oni sem prej včera vysazovali ty ryby. Že? Včera jo. To vidíš, tadyhle vidíš to hejno, že? No, tady jsou. To je tady 200 kaplů. Ten jsi říkal, dáme dole, tam jsou kapři taky. Už je tam. To už tě jak hovado. Ale ty kapři mažou. To je pěkný tlouš, Pavle, koukej.